Musíš ho nechat ven. No, Honzík tam je. Ňaminka. A musíme sfouknout ty svíčky. Uděláme takhle fuky na ty svíčky, jo? Ňam, ňam, ňam je to. A tak nejdřív sfoukneme ty svíčky, jo? Matýo, uděláme takhle. A Honzík taky, jo? Honzík sfoukne ty svíčky. Pojď, uděláme. Honzo, foukni, Honzo. Honzo. Hezky, Marťa, hezky. No, máte vyzešet, to radši spouksa. Je to dobrotka. Ňam. To jsou nějaké ventilky, viď? Honzík má plnou ruku. Máte dotníček 2 roky vám jsou, no, 2 roky. Dobrý, Marťo? Ňam. Mňam, Marťo. Chutná. Mňam, Marťo. Ne, jsou nějaký hodný na to, ne? Ještě se na to nevrhli. Martin, co je takhle? Poznáš, co to je, hele? Mašinka. A má vagone. Je to mašina. Víš?